Ty jsi slepý, nebo jsi neviděl, jak ten barec tady doplňoval tím, že tady dělal B-hop, jako? Ne, nedělal, on dělal... A myslíš, že se to může? Může, no. No, jo, dobré. Může. Takže už tě nahlašuju za neznalost ale pravidel, ale tak ne. Dobrý. Ne, ne to. Jo. Víš co, jeden borec mi jen tak nahlásil, že for fun, jako, že CT, že neznalost CT, a víš co, dostal jsem CT ban, tak se to užij, až dostaneš ty. Ale chápeš, že já jsem to neviděl.